No. Už to jeden. Tak, ale že... Stoj. Otázka, ale že... Že? Že? Tam jsou cizí lidi, pak, tak je pak natočí. Ještě pátky v těch těch.
Gdje to tamo vidim? Jo. Ne. Lehni. Ako tálej. Kútálej. Kútálej. Tak, to je hodne. Kútálej. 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 To je si do nej. Kde sú tí lidi tam? No, dobře, tak je. Koni by v záběru. Že... Že... To je vůl. To pak pošli si Jusi. A dej tam píseň, aby neslyšela to si Jusi. Že... Mohla je. Jo, to. Pojď a hop. Tak, to je si dobrý věc. Tak.
Papa do to má už 10 minut. Jo. Jo. Pápe, do to musíš prostě šíhat. O, to výjimečně chytu. Tak. Barli, no my jsme šikovní, že? Pápo, no to je úplně běžný, že se pes udrží. Pápo, no jak to zastavím? Pápo, no to má už 12 minut. Nechytl. Jak?